A pan Luňák už to frčí. Už to frčí. Otázka, ale že se moc hluboko nedokopali, se pláme rušit a víme, že chcete jako hluboka. A já budu spokojený. Tak teďka, koho... V tomto roce 1946 se brali... Či ty vázy, to všecko prostě... Je pač... Že tam to bylo dámský podlaží, že jo? A to nahoře, že bylo pánský podlaží. Proto... Byli dva, jo? Nevíme, jak to měli ošetření, jestli tam byly nějaký závěsy nebo něco. Ale měli to tak, že dále, ohranu dále, nebo vás potká neštěstí nedává. Dřevo bylo hodně všecko. Tady je krt na topení s větrací šachtou. Ten krt má zahnutí. Je to nebezpečný, oni byli maliči v pohodě, se tam vychází do tycký své počtěji. Takhle kousek, kdybyste šli tady do domů, je to sklenetní dom, tak tam je tady. Takže když jsem šel chytat ryby, tak chtěl být chytnout. Ale jezdil jsem celý taky Hory Matky Boží. To tak, tady máme model. Takže krásně vidět celý ten soubor těch hradů, jo. 1290. Mimo oběh hradů, že jo, ten hrad byl takhle, tady byl ten vstup a to bylo postavení mimo. Tady ta přestavba, je byla až se postavilo to opevnění spodní a tamhle ta zeď. Já tady byli, ne předevčírem, jsem tady měl nějaké noční prohlídky, jo. Čili jo, tenkrát měli, mě už začínali střelní zbraně, jenom že si střelní. To je pravda, jo, protože on by si a ta opevněnost toho hradu byla neskutečně mohutná, ačkoliv to bylo vždycky jenom jako rodinné sídlo. Jo, on se nikdy války nezúčastnil ten hrad. Je mají piva a jednu poličku. No, já jsem to dala.